Začneme kategorii vlčata a světlušky. Na krásném třetím místě, se umístila skupina Lunturáčci z oddílu Lunturo. Se umístila skupina Sardinky. Světlušek se umístila skupina Bevros. Skupina Sojky z oddílu Brodě. Já jsem vás měl celou dobu napsal na těch papírech jako Spojky, ale vy jste Sojky, tak se vám nemluvám. Ještě jeden potlesk pro skupinu Sojky a Spojky. Dostáváme se k druhému místu. Na druhém místě v kategorii skautek a skautů se umístila skupina Salamanders s oddílu Bílý a Matros. Thank you.
té malé kategorii první a tady taky, tak se budou připravit, budou opakovat píseň, jo? Tak, ještě jen potaz pro Salamandru. Kdybychom chtěli jednoho zástupce ze Salamandru, zbraňte se. Zapomněli jste si vyzvednout celou chlapci. Rozdělit se, jo? Tak a někde v záhlu si asi čeká druhý dort, což znamená, že budeme vyhlašovat vítěze druhé kategorie. Kategorie skautů a skautek, kde se na prvním místě umístila s třemi vykřičníky skupina... S třemi vykřičníky, kdo byl?